Čau te lidi. Dneska je neděle. Dobré ránko. Jo, no. Teďka tady snídáme, začali jsme si udělali smutíčko. Jonda už je po snídaní. Jonda měl sendvič. Sendvič, jo. Jonda miluje sendviče, že? Jo, ještě nějaké oříšky jsme si dali k tomu. A my dneska pojedeme na pláža Dubovica. Tak se tam mrkneme. A mají tam být nějaké červené skály, ale na my jsme měli dojet na paddleboardu, ale nevíme, jestli budou voli nebo ne. No, nevím, jestli je to reálné, protože tam jsou nějaké krásné místečko, Red Rocks se to jmenuje. A je to 3 kilometry od té naší pláže. A úplně nevím, jako jestli je to reálné na paddleboardu. Uvidíme, nevím, no. Nevíme. Zkusíme, když tak třeba kousek je. A když tak se vrátíme. To uvidíme, jakože třeba z té pláže. To ne, to neuvidíme právě. Ale kdyby jo, tak to bude fajn, aspoň se můžeme podívat. Ale moře klidné celkem. Moře je klidné, no pokud bude moře klidné, tak se jako dá v pohodě upadlovat, jo, 3 kilometry je nic. Tak pomůžu. No, ale každopádně paddleboard nafouknem. Tam je nějaký ostrov, tam včera nebyl vidět. Jo, tam je co, ještě, tam je, no, takový malinký jeden, no. Jo. Takže my teďka teda dopijem, zbalíme se. A pofičíme. Máme. Tak koupili jste? Jo, to je fajn. Jo, to je na ní super kuky. Jo, že se to dá vytáhnout. Nebo se sedí to nikde. Jo, super. Aha, tak to je parada. No právě, a tam to byla taková úplně, jo, ne? Super. To je jak pro rybaře bylo. Jo, okay. Jonda si chtěl koupit ještě síťku, takže jsme se tady stavili. Jo. A má to úplně tak jak ryba. Abych se tam šla úplně podívat na ty šaty. Halina. Úplně vypadají hezky. S tam půjdem pak kolem, ještě jak tam mrknu někdy. A my jedeme teda na tu pláž. Super, no? Jo. Máme masku. Tady to akorát musíme ostříhnout. A nebo to spíš dej na druhou stranu, ne? Dovnitř. A nebo dovnitř, jo. Můžeš tak, no. Tak. Jo. Takže jedem. Už to vydrží, něco. Takže jedem, máme to asi nějakých 8 minut. 8 minut, no, tak kousek. 7. Jednou nafoukat a mít to furt na fotoze celou dovolenou, ale ne. Musím se vozit na střeše. Já to. Až tam bude 0, mám tady špatnou tu redukci, no, takže musím to prostě držet, no. Kdybych teďka tady měl levý jako ručně, no, foukat, tak nevím, jako. Co to bylo? Tyhle se co lekla. Prý a Jonda nebude to dělat nějaký rachot? Ne, jak to, a já říkám ne. Já jsem měl ten čudlík dolů, daný dolů. Joj. Pokus číslo 2 se zdařil. No, já jsem to měl, ten čudlík, já jsem ho měl zastrčený. Jo. Kvůli toho, když se vyfoukává, tak to musíš zatlačit, tím se to vypustí. Ale když to nafoukáváš, tak to musíš odjistit, jako zase nahoru. No. Ale že se ufouklo tolik, že? Jako, no, to je. No. To je úplně hokry, no. Ale super, tak, jako 10 minut. Hotovo. Pinokio. A když budeš lhát, tak dívej, tak ti... Poroste. Tak, ježišmarja. Víš o tom, že máme Pinokia, když lže, tak mu roste nos? Jo, no. Když nelže, tak mu je zarůstává. Akorát, že on je takové pipínák naše, že on by nikdy nelhal v životě, no. Že? No jednou se stalo. To jsi byl malý a to se zase ponaučil, že? On je čestný. On je čestný, on radši se přizná, že? Mm-hmm. Tak to má být. Tak, co jsme se dočetli, tak by tady měla vést nějaká jako docela horší cesta. Kamenitá. Ale tak jestli to bude toto, tak je to v pohodě celou cestu.
před náma. A cesta v pohodě, že? Jo. Jo, jako s kočárkem asi úplně by to tady třeba nešlo. Co se ti zaseklo? Dobré. No, fajná plážička. To tady takové odlehlé. Je to hezké, jak jsou tady ty domečky kolem toho. A zase nějak přervané to není, no, ta pláž. Chytá ryby. Tak co, je tam něco? Je tam něco zajímavého? Ne? Lovím. Lovíš? Lelky. Co? Kam plave? Nějak hluboko. Já jsem byl hodně hluboko, jo. Ty jsi brutál, ty jo. Mě by praskla hlava Jory. A uši. No. Takže jdem na Red Rock. No to není Red Rock, jako to jsou takové... Jako dalo by se tam asi dojet, dojeli bysme asi. Ale... Už jsme nedojeli zpátky. Byla by to makačka, no ale je klidné moře dneska, takže by to šlo. Tak my míříme na... Takové naše Red Rocks. No nejsou to úplně Red Rock, ale... To nejsou takové doopravdické, které jsou tady za rohem, nebo za rohem, 3 kilometry, ale objevili jsme s Jonaškem tady takové naše Red Rocks. A je tady loď? A jsou tady masivní vlny. Jo, musel jsem si sednout, protože to bych neustál tady ty vlny. To by mě zhodilo a bylo by po kameře, bylo by po vlogách. Chorvatska. To by jsme na to chvíli. No. Náš ten průvodce? Já jsem váš průvodce, no. Pozor, ledovec před námi. Jo, tady je. To nejspíš ledovec, je přibližší kamenec. No, já si dělám srandu, víš. Bublinky, jak tady jezdí ty lodě. No, oni tady prostě... vypouštějí sidewrighty. No. Taky už viděli kde co, že? V té vodě. Jsme viděli všechno možné, no. Trávu, cigarety. No, ještě v tom lepším případě. Já si to přepnu. Máme tady pitlík a zeleninku. Jo, dáme kuskus. Já kolu, že kuskus si dám až potom. A je to úplně super, máme tady ten batoh. My jsme to kupovali v Decathlonu, já nevím, jsme to ještě nikdy neříkali, že? A chladící, a dáme tam vždycky tak 3-4 ty chladící vložky. A úplně perfektně to vydrží celý den, že? Vychlazené všechno. No, 3 stačí a je to vychlazené. No, sorry,
Jasně si to váží, jak ty pokaždé. Musím říct, jako fakt jsem nadšený z paddleboardu a kdo váháte, jestli si pořídit paddleboard a brát ho do Chorvatska, tak fakt super věc, dostane to úplně jiný rozměr. Potom ta zabava u té vody, že? Jo. Tak už jsme byli teda až s obojkama tam, jsme jeli. Jo, jo. A já si potom vezmu paddleboard a pojedu se projet kousíček. Tam? Trošku to je na hranici, jak jsme tři, tak se jako těžce jede, jako je to námaha. Když jsem na tom paddleboardu sám, tak valím jak hromu. Tak já nemůžu jít s tebou? Můžeš. Teď tě uvidím. No. Já už jsem na to padlo, abych ti pomohla. Jo, přesně, přesně. A kdybych měla, že to dělá, nemáš, ty nemusíš, jo. Určitě, no, jako dvě padla, úplně perfektní věc, no. Já jsem právě nevěděl, jako, jak to bude, jestli nebudou dvě zbytečné padla, jo, a tak dále. Ale pro příště už vím, že určitě je dobré si to pořídit, koupit, nepůjčovat asi zbytečně. Pokud jezdíte častěji, pokud jedete jednou za rok, tak asi, i tak se to vyplatí asi koupit, no. Protože pojedeš čtyřikrát a můžeš to mít zaplacené, že? Kdybychom to využili na přehradě. Určitě, no. Kam jedeš? Jedu do Podgory. Jo, tak čau. To dlouho. A když to přijedu. Taťka nám odpadl bordoval. Jo. Jedu, jedu asi do moře. Víš? Taťka jede tam někde na opačnou stranu teď. A to není tam, to je tam vpravo, ne, ty skály? To já nevím. Víš, nevím, kde to je. Hops. Já vás ještě ze zhora fotnu, jo? Tak mi tady chvilku počkejte. Tak čau. Jste slanečci? Ano. Jo. Jo. Dneska celý den ty ve vodě. Jo, ale tady jsem viděl, že tady kapesní. Tady valíme. Masakr. Nejde, nejsou medle, nejde, že to skaká. Tam byl celý den. Celý den jsi tam byl, no? Nezastavení, hej. Jsme byli celý den paddleboard, šipky. No. Tři sekundy jsem na břehu a už se nudí. Jo. Zítra se těším do toho hvaru. Akorát zítra oni hlasí bouřky a přeháňky, tak uvidíme, no. Jak to bude. Že? No, jo. A říkali jsme, že vůbec nejsou žádné vlny. Vlny jako jednu, asi tak 3 sekundy byly. No vůbec, ani v Podgoře. Ne, vůbec, říkala, vůbec, no. Budeme bálet ve vlnách. No. A je to... To. Ne, vůbec nejsi žádné vlny. No. Nehodíš mi to na hlavu, že ne? Takže plážu Dubovicu určitě doporučujeme. Je tady pěkné. Jo. Je tady fakt moc hezké ten baráček, opuštěný. Mydliny, no. To jsme říkali, že? To je opuštěné, všechno pozavírané, zavřené. No, to vypadá nějaký palác. Tam je úplně taková krásná zahrada. Tady. Jo, ty jsi tam byla, že vlastně? No. No. Je tady nějaký pochod? Asi tady bydlel nějaký car. No. Takže pokud tady někdo budete, tak určitě se tady stavte. Tady je fajn. Čistá voda, úplně průzračná. Jo, a akorát tady někdy jsou mydliny, no. A no, nějak... to z těch lodí. Z těch lodí někdy občas přijde takové... Co? Jo, jo, jo. Tak to prostě... Ale to je přesně to, co jsme říkali, že? Že... Někdy čteme recenze na nějaké pláže a většina třeba tam píše tam Mala Zarači, nebo tak se to nějak jmenovalo, tak někdo píše krásná pláž, nádherná voda, čistá voda a potom někdo napíše odporné, že tam byly nějaké úplně hnědé, také taková pěna hnědá. No, ale že co prostě to může zrovna přinese. Přesně. A nějaká loď. Taká
tak, no. Je fajn. Ale jako takhle pláž, jako pláž takhle prostě naležení jako to, a hlavně tady klídek, klídek tady je. To je Mylně, no, ta Mylna v Mylně jako takové přímo, nic moc, ta pláž. Tam totiž, jak jsme říkali, no, ten plot, taky je to také, to prostředí takové, že... Ale tam byla i ta dál, co byla, tak jako byl tam prostě nepořádek. Malá Mylna, no. Je taková jiná sorta lidí, jak tam byla, jakoby. No. Ale zase jako pro ubytování a vyjedení optimální destinace, no. Zítra si dáme Jony nějaké mořské příšerky. No tak to dáme nějak ten seafood mix. No. Já si určitě dám nějakou rybu, nějakou makrelu nebo něco. Chutnalo ti to, že? No. No to jo. Tak už jste to svoukli. Rychlovka. Úplně. Rychlovka. Škoda, že se ta pumpa nedá vzít jakoby na pláž, že? A napustit na pláži. No, tak to bych si mordoval s tím. No, já myslím ta elektrická, jako. Je tak, no, jasné, no. Ale v pohodě. No, teďka vezmu. Krásně si to poskládám. Pozorný. Můžeš to tady poskládat? Tak? No, tak pojď se mnou. Počkej, tady musíme ty záhyby. Tak, no, dobré. Počkej, maličku. Tak, no. A je to. Padla? Pojď, Janošku, nakraj, vem si boty. Ne, pumpa ruční, kdyby... Kdyby se pokazila elektrická. Tak, my už tady máme večerní idylku. Kdyby ještě mi ještě prádlo přes ten pravá ručníky. Jo. Já jim. Jo, tady máme nějaké zeleninku. Tady všechno nadleze. Já jsem to chtěl hodit do toho. Bagetku, no. Nějaké sýry. To máme rádi, že si tak večer nakrájet olivy. Nakrájet sýry, k tomu olivy. Zeleninku. No. Je pohodička. No. Dneska to bylo fajn. Nějaká bouře, mám přijít? Jo. Dneska to bylo fajn, jsme říkali, že to je úplně super den. Jo. Já se tady pojďám, jestli... Pořád je to super den, každý den je super den. Jo. Dneska nejdou vědět ani hvězdy, no. Dneska je... To je úplně brutální tma. Zataženo. To je úplně tma. Je, ale no. Jo, dívej, jsou hvězdy. No, trošku jenom, no, ale včera to bylo úplně šílené. Ale to je fakt prostě úplně černá tma. Jo, ale včera úplně ty hvězdy, to bylo něco úžasného tady, fakt. Úplně každá hvězdička šla vidět. Krásný, yeah. Takže zítra potom už ten hvar natočíme. A pak uvidíme, co se bude dít všechno, no. Možná, že jeden den dáme pauzu, uvidíme, co se bude dít, no. Uvidíme, kam pojedeme, nebo... Co by myslíme? Pokud bychom jeli zase na nějakou pláž, tak možná dáme jeden den jakoby day off. Uvidíme, mohli uvidíme. Mohli bychom si dát jeden day. Jeden den day jeden off. Jeden day off. Uvidíme, no. Yeah. Takže díky moc, že koukáte. Kdo nás třeba nesleduje ještě na Instagramu, tak určitě mrkněte, tam taky něco dáváme, když je čas. Jo, právě že teďka jenom Instagram, no, protože nejsme schopni teďka stříhat videa. No, to se nedá, nedá se to. To by to náročné. Aby jsme se aspoň trošku jako užili, jo, tu rovču. A věnovali se sami sobě, tak nemůžeme tak sedět večer jako... My bychom to mohli sestříhat, ale ty videa by byly... Videa, že? Ty videa by byly o ničem, že jo? My to chceme trošku do toho dát nějakou hudbu a tak dál, no, aby to trošku vypadalo. Právě. A když jsme to jako tam naflágali, aby to by nebylo dobré, no. My s tím byli spokojeni. No, právě. Tak jo, tak se mějte a vidíme se zase zítra teda. Čau. Dobrý.